čau. Já vás zdravím u dalšího videa. V dnešním videu se zastřílíme ze vzduchovky, aby něco bylo. Zastřílíme se ze vzduchovky a uděláme si plus minus uděláme nějakou, ne soutěž, ne, ale já budu zkoušet své schopnosti, na jakou dálku jsem schopný trefit cíl ze vzduchovkou. Vzduchovka je přesná, takže když neudělám chybu já, měl bych se trefit, tak já nevím, co bych tomu víc říkal, nebudu to okecávat. Asi se do toho vrhneme. Tak jo. Ale ještě nejdřív si tady ukážeme. Mám ji tady připravenou, tak se podíváme. Tady je. Tady máme vzduchovku. Dneska vzduchovka. Normálka, klasika. Tady máme něco pod prdelku, teda pod tělíčko, aby jsme si na to mohli lehnout, aby nás nestudila zem, až budeme ležet. Tak jo, nabijeme, jdeme střílet. Tak, tady jsem si udělal kempírnu, jo. Tady jsem si udělal kempírnu a budu střílet tady na tu petflašku. Spočítáme si tedy, kolik to je kroků od tohohle toho místa. Dvacet šest a půl stopy. Tak jo, zkusíme nějaký to štěstí. Ani jsem nezačal střílet a už mi flaška padá. Normálně mi na fréra spadla prostě. Podívejte se. Spadla prostě, no. Drž. Tak mám nabito, můžeme na to jít. Mimo, sakra se trefím, mimo, jako svině. Tak to zkusíme teďkon, to štěstí, tak co, zadeří se, či ne? Aj. A zase mimo. Vidíte to? První rána byl jackpot. Druhá rána a třetí rána je tragédie. Ty vole. Ještě jeden pokus. Poslední pokus. Už se to nebaví. Teď jsem začal. Sakra. Tak tohle. To není možný.
to ne, tohle toho. To bychom se jenom mluvili o šanci. Zase mimo. Sakra. Na pouti bych nevystřelil ani růži. A zase nic. To dělá ta čepice určitě. To pojď. Pojď. Two hours later. Zase nic, kurve. To je muška. Ty moho. Teď se trefím. Mrkejte na to. Proč? Ne. Tyvo. Jsem takový lempl. Kurňa. Co? Ježiš. To jsem takový lempl. Jsem se trefil jenom jednou. To není dobrý. Tohle není dobrý. To se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec. Ach jo. Jeden blbej záběr. Jednou jsem se trefil. Jenom jednou. To je schvál normálně, to mi dělají schválně. No nic, asi ještě dva pokusy si teda dáme. Ještě dva pokusy. A uvidíme, jak to dopadne. Tak teď už jo. Už jo, bych si lidi zkurvený. Proč? Zase nic. Kurva. Yeah.
trefíme ořech. Co? Jo. A když jsme u toho zkoušení, co ta vzduchovka dokáže prostřelit? To mě docela zajímá. Petflašku to prostřelí, to už jsme zjistili. Vyzkoušíme dva ořechy za sebou. Dva za sebou. V jednom je díra a druhý vypadá, že je nastřelený. Z jedné strany je nastřelený, ale nevylítlo to stranou druhou. Takže dva ořechy neprostřelí. Neprostřelí. Kaníčka zasraná. Takže dva ořechy. Nesplněno. Dva ořechy to neprostřelilo. Co si vyzkoušíme ještě? Co? Co by se vyzkoušeli? Co by se vyzkoušeli? Nevíte? Taky ne. Já taky nevím. No. Co by se mohli vyzkoušet? Co takhle je kolo třeba, co? Jestli to prostřelí plášť? To zkoušet nebudeme, protože bych neměl na čem odjet z domu. Ale můžeme vyzkoušet prostřelit třeba tady mám kus lavičky, jo, a jestli to dokáže prostřelit tuhletu ouskou část, mám za to, že by mohlo, ale moc tomu nevěřím. Zkusíme to a uvidíme, jak to půjde. Nikdy se to neskoušel teda, ale uvidíme, třeba to dokáže. Třeba to dokáže, se si tak hezky postavíme. Jo. A se si to postavíme a vyzkoušíme to. Tak jsme ready, vyzkoušíme to. Prostřelit. Vyzkoušíme. Tak. Teď se podíváme. No jo. Zavostřeno. Uvidíme brok. Zaražený v prkínku. Ale zdá se, že na druhé straně to neudělalo ani tečku. Ani tečičku. No, tak já nevím, no. Tímhletím teda testem bych to asi ukončil, tohle videjko. Určitě budu ale i pokračovat na bugině někdy, takže i z buginy přijde ještě nějaký video. Vím, zase opět hlavička chytrá, že zapomněl jsem na ten unboxing foťáku, který bude. Udělám ho. Kvůli vám ho udělám. Abyste taky viděli, čím jsem natáčel. Třeba to Rally Příbram, co je vlastně
předešlý videjko, jo. A tak každopádně ten mikrofon, teda mikrofon mám novej i s tím, to sem ještě hodím jako videjko samostatný objektivy na telefon a světlo diodový a držák na telefon, mimochodem přesto natáčím teďkon. Přes mikrofon natáčím a natáčím přes držák na telefon a jenomže nemám rozsvícený světlo, ale světlo tam mám. No, já myslím, že by to pro dnešek asi bylo všecko. Takový zábavnější videjko to bude, nevím jak to bude dlouhý, typu kolem těch 5 minut. Na díl to chce víc času. A jinak teda se mějte. Čus.